Hájení cihelny 2014. Ročníku vnesl podpory armády České republiky cihelny 2014. Slavnostní zahájení letošní cihelny 2014. Slavnostní výstřel, krásná trikolora a za malý okamžik také seskok parašutistů. A samozřejmě ukázky, které vás čekají po celý den tady na louce nad městem Králíky. Všichni tito skládkající mají za sebou v rozmezí od 1000 do 3000 seskoků, což je pořádná porce. Jsou to nesmírně zkušení výsadkáři a vidíte opravdu sledujeme přistávání dalších výsadkářů. Ano, jistě zaslouží si potlesk. Přijíždějícího bojového vozidla Trikolóra 2. Vojáci se snaží kryt, opětovat palbu. Bojové vozidlo pěchoty často může převádět výsadek, ano. Tak to vypadá, když 48 tun najede na 12 kg. Tank T-72-4, který tam. Tank T-72-M4CZ, který zrovna odjíždí. Přídélek. Tam jsou umístěny závěsníky, na kterých vrtulník může nést podvěšenou výzbroj různého určení. Já bych se ještě vrátil k těm křídelkům, protože ona jsou to spíše pořádná křídla, která při vyšších rychlostech, a tento vrtulník dokáže letět velmi vysokou rychlostí. Obrněné vozby. Na těch podvěšených závěsnicích může nést různé varianty, ať už neřízených raket, rotačním kulometem 9A62, 624, ráže 12,7. Polní opevnění můžou ničit živou sílu, můžou ničit, jak už zmíněno, tanky, obrněná vozidla nepřítele. Mohou plnit širokou škálu bojových úkolů. Tyto stroje si můžete prohlédnout i zblízka, budou stát na stojánce vzadu, za vašimi zády vlevo, kde stojí další letecká technika, takže si je tam budete moci v klidu a velmi důkladně zblízka prohlédnout.
Na konci sami vidíte, že vrtulník působí mnohem subtilnějším dojmem než Mi-24. Bodejť by ne, jeho hmotnost je 7000 kg vzletová, to je o třetinu méně než hmotnost Mi-24. Z tohoto vrtulníku byl posléze vyvinut útočník AH-64, populární Apache, který je dodnes ve výzbroji nejenom americké armády, ale i jiných armád původního NATO, ale i jiných armád ve světě. Ta Kobra je stále ve výzbroji, jak už bylo zmíněno, velkou část jich používá izraelská armáda a vy si můžete vychutnat její letové schopnosti. Můžeme sledovat efektní průlet, vrtulník se zastavil na místě a začíná couvat. Teď kam předvádí houpačku. První ukázka helikoptéry, určitě zde na Cihelně. Helikoptér AH-1. Kobra rozhodně není běžným zjevem. Byť dosahuje zhruba pouze dvoutřetinové hmotnosti vrtulníku Mi-24 a je subtilnější a menší, tak ta jeho útočná a úderná síla si v ničem s vrtulníkem Mi-24 nezadá. Je veden útok. A pes zadržuje pachatele.